Když se přední částí nasává nečistota a zadní částí ihned vyjde jemný prach, když představuje sáček zdravotní rizika, musí se i s filtry měnit častěji, než je finančně únosné. A zakrátko už nepodává žádný výkon. Pak je to jasné znamení, že doma máte špatný vysavač. Lépe se žije tomu, kdo má Vivenso. Separátor a vodní filtr zadrží vše vysáté a to zůstane tam, kde má. A vyhnete se tak nepříjemnému překvapení. Má konstantní výkon bez ohledu na to, jak často vysáváte, a přemění jakýkoliv domov v oázu. Už žádné nepříjemné pachy. A už žádné dodatečné náklady za filtrační sáčky, filtry motoru nebo HEPA filtry. Stačí jen naplnit 3 litry vody a začít. S Vivensem přijde do domu univerzální pomocník. Kromě vysávání umí mimo jiné i vyprat vzduch ve vaší místnosti nebo vyčistit čalounění, koberce a hladké povrchy a tím přispět ke zdravějšímu způsobu života. Pokud už máte dost zbytečných vysavačů a spousty úklidové techniky, pak neváhejte a pořiďte si vlastního multifunkčního pomocníka.